Milí studenti, v tuto chvíli se dostáváme k dimenzování elektrického motoru. Co je tedy naším cílem? Máme vybrat z katalogu tedy vhodný motor pro náš poháněný mechanismus nebo pro naše poháněné zařízení, chcete-li. Nejdříve si musíme uvědomit, co o tom motoru vlastně víme a kde to případně zjistíme, ty základní údaje. No tak u nových motorů bude, rozho bude určitě rozhodující data sheet výrobce, ten je asi takový nejobsáhlejší, nejpodrobnější a u motorů repasovaných se většinou musíme spolehnout na jejich štítkové údaje. Tak, podívejme se, co na takové motoru najdeme. Určitě musíme znát konstrukci toho motoru. To znamená, musíme vědět, zda li jde o motor například synchronní, asynchronní, stejnosměrný a podobně. To je úplně nejzákladnější údaj a podle toho vlastně také vybíráme to ostatní elektrické příslušenství. Rozhodně víte, že například stejnosměrné a asynchronní stroje se napájí úplně jiným způsobem, mají úplně jiné vlastnosti a jsou vhodné pro jiné typy pohonů. Kromě té samotné konstrukce nás ještě budou zajímat další štítkové údaje. Podívejme se, co na štítku najdeme. Tak určitě to je jmenovitý výkon toho motoru. Určitě to je jmenovité napětí a pokud jde o stroj střídavý, to znamená asynchronní, případně asynchronní, tak také jmenovitá frekvence. Může tam být udaná ještě celá řada dalších parametrů, ale tyto tři, které jsem vyjmenoval, jsou nejdůležitější. Většinou tam ještě bývá jmenovitý prout, bývá tam ještě u střídavých strojů účink a v řadě případů můžeme najít také účinnost. Já se o ní, já se o ní zmíním později, a ukážeme si, že tato účinnost ani tento účinník nejsou v pravém slova smyslu konstanty. Při našem výběru motoru musíme znát ještě jednu velmi důležitou věc. Já ji sem napíšu červeně a s vykřičníkem. Musíme zvědět, jestli tyto údaje, které máme na štítku motoru, to znamená zvlášť ten jmenovitý výkon, se vztahuje k trvalému zatížení anebo k nějakému jinému specifickému způsobu zatěžování. Uvedu příklad. Sehnali jsme motor, na jeho štítku najdeme jmenovitý výkon 1,1 kW. A pro nás je velmi důležité, jestli tím 1,1 kW můžeme ten motor zatěžovat trvalé, to znamená, může pracovat od rána do večera v nějakém zařízení, a nebo jestli těch 1,1 kW je nějak časově omezených, například jenom na 15 minut, poté musíme ten motor odpojit, nechat vychladnout a po vychladnutí můžeme opět zapnout. Takže tyto údaje, které jsem tu vypsal, jsou velmi důležité, ale nejsou ještě úplně postačující. Musíme znát další údaj, který teď píšu červeně, a to je, prosím pěkně, druh zatížení. Tak, druh zatížení nám vlastně říká, pro jaký typ zacházení nebo zatížení, je ten náš motor konstruovaný. Eh, druhy zatížení jsou definované normou. To znamená, norma rozlišuje v současné době deset druhů zatížení a vyznačíme je písmenkem S a zatím S následuje číslo od 1 do 10. Dříve to bylo od 1 do 8. A každé toto číslo, každá tato číslice tedy představuje určitý druh zatížení. Takže například ten nejčastějším druhem zatížení je S1, což znamená trvalé zatížení. To je ten nám nejbližší asi způsob trvalé zatížení, a jestliže bychom našli na našem motoru třeba 1,1 kW s poznámkou S1, tak to znamená, že těmi 1,1 kW ten motor můžeme bez problémů zatěžovat trvale. Ne vždy tomu tak ale je. Existuje řada pohonů, u kterých to trvalé zatížení se nepředpokládá. Určitě si na nějaký vzpomenete. Tak v domácnosti třeba pracujete s nějakým mixérem, no a určitě mixér nepoběží od rána do večera. U takovéhoto zařízení se předpokládá krátkodobý chod, to znamená chod třeba po dobu nejvýše 15 minut. A pro tyto účely máme další způsob zatížení, to je S2, a to je vlastně krátkodobé zatížení, respektive, abych byl přesnější, tak krátkodobý chod. To slovo chod je výstižnější a říká nám v případě tedy označení S2, že ten stroj můžu zatížit tím daným výkonem, ale jenom po určitou dobu. To je velmi důležité. A ta doba musí být vyznačená spolu s tím zatížením. Takže například na štítku motoru byste našli S2 s poznámkou 15 minut a pak se jasně říká, že ten motor můžete zatížit tím daným jmenovitým výkonem, ale jenom po dobu 15 minut poté musíte odpojit, nechat vychladnout na prakticky teplotu okolí. Tak, existují samozřejmě ještě další druhy zatížení. Já jsem se zmínil tady, že jich je deset. My je tady dále rozebírat nebudeme, určitě byste je našli v literatuře. Rozhodně nemá význam učit se je na spaměť. Pro nás jsou velmi důležité tyto dva základní. Tyto ostatní respektují například ještě zvýšené ztráty při rozběhu, zvýšené ztráty při elektrickém brzdění a podobně. Tak, a když už jsme druhy zatížení tedy poznali a pochopili, tak přejdeme k následujícímu a nejjednoduššímu případu dimenzování. Určitě víte, že asi nejběžnější budou motory určené pro trvalé zatížení. To znamená motory, které mají na štítku napsáno S1. V případě starších strojů, se kterými si můžete setkat, se také používala poznámka nekonečně minut. To nekonečně minut vlastně nahrazovalo to S1 a naprosto výstižně nám to říkalo, že ten stroj může s tím daným výkonem pracovat nekonečnou dobu. Tak, podívejme se na následující. Zdánlivě jednoduchou věc. Máme pohon, který pracuje trvalé. a pracuje s nějakým výkonem P. To znamená, P je vlastně příkon, mechanický příkon toho poháněného mechanismu, respektive výkon toho poháněcího elektromotoru. A použili jsme motor, který je určený právě pro toto trvalé zatížení, to znamená, je označený na štítku S1. Zdánlivě tady není vůbec nic obtížného. Ten motor v našem pohonu vyhoví, pokud jeho jmenovitý výkon bude větší, v případně roven tomu našemu odebíranému mechanickému výkonu P. Toto je asi základní podmínka, ale podívejme se, jestli je opravdu dostačující. To znamená, pokud já budu mít zařízení, které bude potřebovat mechanický Výkon třeba 900 W. No, tak mohu vybrat elektromotor, který má 900 W a více jmenovitých. Takže můj 1,1 kW motor z té úvodní poznámky by samozřejmě vyhověl. No, my tady musíme se podívat asi trošku hlouběji na teorii elektrických strojů. My víme, že toto je taková vlastně hraniční podmínka, taková poměrně široká. Představme si situaci, že bychom tady měli nějaký extrém. Například výkon, který bude motor dodávat na tu mechanickou stranu, bude 10 W a já zvolím jmenovitý výkon 1 kW. Tak intuitivně tušíme, že tady asi něco není v pořádku, byť tato nerovnost je splněná. A asi tušíme, že ten motor by pro takto malý mechanický výkon byl velmi silně předimenzovaný. To znamená, my se nemůžeme řídit touto, touto rovnicí za všech okolností, ale musíme si uvědomit, jak vypadá vlastně účinnost elektrického stroje v závislosti na jeho zatížení. A my to zatížení elektrického stroje popisujeme poměrným způsobem, to znamená, na vodorovnou osu nebudeme vynášet výkon jako takový, čili tady nebude mechanický výkon, který ten stroj dodává, ale já ho vztahnu k výkonu jmenovitému. Takže to PQPN je vlastně poměrné zatížení toho stroje. A je-li stroj zatížený právě tím svým jmenovitým výkonem, tak tento zlomek má hodnotu 1. Tady je tedy zatížený menším výkonem než jmenovitým a tady je přetížený. Čili odsuď doprava jde o přetížení toho stroje, přetížený stroj a odsuď doleva jde o. Nevyužitý stroj. A tady v blízkosti té nuly by ten stroj byl dokonce extrémně nevyužitý. Tak určitě jste se s tou křivkou někde setkali. Čili typická křivka popisující průběh účinnosti stroje na jeho poměrném zatížení vypadá asi takto. Platí jak pro stroje střídavé, tak pro stroje stejnosměrné. Tvarově samozřejmě se může u různých strojů mírně lišit, ale to, co zde ukazuju, je její typický průběh. Odvozovat tu křivku tady nebudeme, ale podívejme se na jednu velmi důležitou věc. Když máme málo využitý stroj, to by se týkalo případu, kdy ten stroj využívám například jenom na 1%. To byl ten příklad, kdy z kilovatového motoru odebírám 10W mechanických. Tak si všimněte, že u málo využitých strojů je velmi nízká účinnost. Ta křivka vlastně tady vychází z nuly a znamená to, že stroj přichodu na prázdno tedy nekoná mechanickou práci, není zatížený, jeho moment je nulový, ale odebírá nějaký příkon, kryje vlastně svoje vlastní ztráty, no a tím pádem je jeho účinnost nulová. A u velmi málo využitých strojů, to znamená zhruba v této oblasti, vidíte sami, že je účinnost velmi špatná. To znamená, této oblasti se snažíme vyhnout, velmi málo zatíženým strojům se snažíme vyhnout. Samozřejmě může být nějaká výjimka, kdy například pohon v určité části cyklu třeba běží na prázdno. Ale záměrně tedy, pokud, pokud tedy máme pohon pracující strvale s nějakým výkonem P, tak rozhodně se snažíme vyhnout této části. Tady už se nám ta křivka zdá lepší. Tady vidíte, že je nějaká maximální účinnost, E ta max. To je hodnota, kterou zpravidla udává výrobce do data a stroj nabývá této maximální účinnosti při nějakém zatížení. Výrobce většinou navrhuje ten stroj tak, aby ta maximální účinnost byla při zatížení řekněme 70 až 90 toho jmenovitého. Takže orientačně tady bych měl řekněme 0,7 až 0,9. V řadě případů vlastně je to maximum posazeno i přímo do toho jmenovitého zatížení. To znamená, u některých typů strojů můžete mít maximální účinnost právě při tom jmenovitém výkonu. Ale to už skutečně, to už skutečně záleží na konkrétním typu stroje. A co vidíme dalšího při přetěžování toho stroje? Ta účinnost klesá. To znamená, přetížený stroj je problematický z hlediska účinnosti. Časem se dozvíme, že můžeme stroj skutečně krátkodobě přetížit, ale zdůraznuju jenom krátkodobě. A musíme si uvědomit, že ta účinnost u přetíženého stroje je zpravidla nižší než u toho jmenovitě zatíženého. Takže při našem návrhu se snažíme, aby stroj pracoval v oblasti tohoto vrcholku, této maximální účinnosti. A můžeme pro většinu motorů celkem spolehlivě říct, že stroj zatěžujeme asi na 70 až 90 toho svého jmenovitého výkonu. Pak jsme celkem spolehlivě v tomto vrcholu a máme tedy zajištěnou maximální účinnost toho daného motoru. Vznikne nám tu ještě nějaká malá rezerva, to znamená, budeme mít celkem spolehlivě zaručeno, že ten stroj se nebude přehřívat, nebude se přetěžovat a neskrátí se jeho životnost. Tady bych milí studenti upozornil na, jednu poměrně, na jeden poměrně častý problém. Problémem je přetěžování elektrických strojů a samozřejmě také jiných komponentů, například elektronických prvků o nějakou malou hodnotu. Určitě byste přišli na to, že když budete mít motor a zatížíte ho ne na 100 toho jmenovitého výkonu, ale třeba na 120 toho jmenovitého výkonu, tak on vám přímo neschoří. Samozřejmě on nemusí schořet, nemusí schořet po deseti minutách, ale toto, krátkodobé, toto malé přetěžování vede k přehřívání stroje a přehřívání stroje je poměrně záludné. Zkracuje životnost toho stroje. To znamená, stroj se nepoškodí hned po zapnutí nebo nepoškodí se do několika minut, hodin a podobně, ale výrazně se může zkrátit jeho životnost a může se jednat třeba o zařízení, který odejde lidově řečeno těsně po záruce nebo ještě v záruční době. To znamená, pokud si uvědomíme, že asynchronní stroje jsou například dělané na životnost 20 let, i potom je řada z nich funkční, tak pokud je budete takto přetěžovat, tak ta životnost se může zkrátit třeba na jednotky, na jednotky roků, případně méně. Takže důrazně varuji před i malým přetěžováním strojů a zařízení protože vlastně jejich přehříváním se výrazně zkracuje, výrazně zkracuje životnost. Takže tady máme takové naše eh, asi optimální pravidlo pro dimenzování. Pokud nejde o nějaký speciální případ, tak eh, motory eh, využíváme zhruba na nějakých 80 svého jmenovitého výkonu. Tak, tuto křivku si prosím ještě jednou prohlédněte. Tady je skutečně snahou dostat se do té oblasti, kde je nejvyšší účinnost. Tak, pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.